Kapitola 0 až 15a, strana 2, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej, spočítej a napiš kroužky. Tak prohlížet budu. Nejdřív tento pergamen. Aha, tady mi Matýsek připomíná tato dvě geometrická tělesa. Kdo si vzpomene, jak se jmenují? Jej, je. Tohle to je samý čtverec ze všech stran, jak se to jmenuje? Už to vím. Krychle, krychle, krychle. A tohle to kulička. Ne, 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 To, se, to se jmenuje jinak. Koule, koule. Takže ještě jednou. Krychle, koule. A tady mi Matýsek vysvětluje, jak mám dělat nové to cvičení. Já se radši podívám. Matýsku, Matýsku, ukaž mi, jak se to dělá. Takže, prohlížeš, spočítej a napiš kroužky. Tak, čáry, máry, fuk. Modré čtverce, ty si je najdeš, spočítáš, těhlech je deset a okolo desítky uděláš kroužek. Aha, tak teď už tomu rozumím. Tak, podíváme se do cvičení a jdeme na to. Nejdříve budeme počítat modré, ale to není krychle, to je jenom čtverec. Dobře, takže kde jsou? Tady. Ve si modrou pastelku a jdu na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Výborně. Modrých čtverců je 10. Dávám do kroužku takhle desítku. Tak, jdu dál. Červené a jo, krychle, krychle. Už to vím. Červené, krychle, si červenou pastelku. Tak, že bych to počítal po jedné, no, přece jenom. Mně se nechce. Tady jsou čtyři, tady jsou tři, tady jsou tři, tady je jedna. Čtyři a tři je sedm a tři je deset a jedna je jedenáct. Toto šlo rychle. Jenom stačí umět počítat. Tak, zelené, vemu si zelenou pastelku. Zelené co? Krychle. Juj, buď po jedné, anebo umím počítat. Tak já to zkusím, že umím počítat. Tady jich je pět, ano. Tady jich je taky pět. Tady jich je taky pět. Tak jdu počítat. Pět a pět je deset a pět je patnáct. Výborně. Já jsem třikrát připočítal pětko, je to patnáct. Hm? Dobrý, to jsem dobrý. Tak a teďka tohleto. to. Hm? Kruh, jo, kruh, kruh, kruh. Teď jsem si nemohl vzpomenout. Tak kolik je kruhů? Tady jsou, takže tady jsou tři, tady jsou taky tři, tady jsou taky tři, tady je jeden, tady jsou tři, já to radši spočítám. A nebo po jedné, no, jestli to chcete počítat po jedné, klidně, ale já jdu počítat 3 a 3 je 6 a 3 je 9 a 3 to neumím, ale umím a 1 to je 10 a k 10, když přidám 3, 11, 12, 13. Výborně, takže. Kruhů je 13 růžových. No a tohle už je koule. Tohle už je koule žlutý. To se bude špatně číst. Takže zase jsou tady po třech. 3, 3, 3, a ještě 3. 3 a 3 je 6 a 3 je 9 a 3, no to neumím. To jdeči po 1 10 11 12. Takže 9 a 3 je 12. Tak, za koroušku 12 a už jsem skoro u cíle. Modré, tak světle modrou pastelku. A ty tady jsou pěkně po dvou. No tak to mě půjde krásně. Dvě, tady jsou taky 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 dvě. To musím pěkně očkrtávat, abych něco nespočítal dvakrát. Takže dvě a dvě čtyři a dvě šest a dvě osm a dvě deset a dvě dvanáct a ještě dvě čtrnáct. Bezvadný. Já jsem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 krát připočítal dvojku a vyšla mě 14. Dobrý. Tak, jak to budete dělat vy? To záleží jenom na vás. Můžete pěkně počítat po jedné. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 3, 14. A nebo můžete počítat jako velcí matematici. Dejte se do práce.